Dneska si spolu dáme rychlý trénink, který bude zaměřený na přechod. Začneme rovnou v leže, takže si můžeš položit na karimatku nebo na ročník. Prvním cvikem budou zkracovačky a vždycky nahoře na chvilku zastav. Tak, na to. Nahoru a trošku zastav. Dolů. Nahoru. Dolů. Nahoru. Dolů. Tak, super, pojď. Tak, super. Další cvik bude opět leže. Zvedneme nohy, dáme do pravého úhle a spouštíme středové paty. Drž rovná záda a přilepená k podložce. Střídej pravou a levou. Tak, super, super, pojď. Tak, paráda. Třetí cvik bude opět leže a budeme tučňáka, to znamená jedna, druhá strana. Tak. A pokud to pro tebe bude těžký, tak pojď 1, 2, 3, 4, dolů. 1, 2, 3, 4, dolů. Pokud můžeš, držíš to 40 sekund, tak můžeš pěkně pravá, levá. Tak, super. Tak, pro další cvik se přesuneme na všechny 4. Tak, pěkně vyrovnej záda a budeme zvedat střídavě ruku a nohu. Vždycky pravá ruka, levá noha. Tak. Levá ruka, pravá noha. Drž u toho co nejvíc rovný záda. Super. Máme za sebou první kolo a opět si lehneme na záda a budeme pokračovat v kracovačkách. Tak, pokusy odpočím a půjdeme na to. Tak, super, a jdeme opět zkracovačky. Nahoru chvilku vydrž a dolů. Nahoru, chvilku vydrž a dolů. Tak, to je ono. Tak, ještě pojď nahoru
chvilku vydrž a dolů. Tak, padáda. Tak, opět druhý cvik bude spouštění pat. Teda držíme na podložce, šlapená, nohy v pravém nohu a střídavě pouštíme paty na podložku. Tak, hezky, hezky. Super, pokračuj. Tak, paráda. Máme druhý cvik za sebou, tu na kole. Tak, další cvik bude opět tušňák. A pokud by se pak nemohla, tak je vždycky 4 a polož se. Zase 4 a opět se polož, ukážu. Tak pokud 1, 2, 3, 4 a můžeš se položit. 1, 2, 3, 4 a můžeš se položit. Pokud můžeš, tak pěkně pravá, levá a vydrž. Tak, hezky, jdeš, super. Tak, paráda. Máme za sebou další cvik a přesuneme se na všechny 4. A opět dám střídavě ruku a nohu. Tak, drž rovná záda a střídavě pravá ruka a levá noha. Levá ruka, pravá noha. Paráda, to je ono. Tak super. Máme za sebou druhé kolo. Opět se přesuneme na záda a půjdeme do třetího kola. Tak super, a jdeme třetí kolo. Opět zkracovačky a nahoru zastav trošku. Takový. A dolů. Nahoru, chvilku vydrž. A dolů. Tak. Super, to je ono. Tak hezky, pěkně. Tak pokračuj. A poslední dolů. Super, zastavíme. Tak, zůstaneme na zádech a v dalším cyklu opět spouštíme paty dolů. Pamatuj, že máš přilepená bedra na podloze, netrháš tam to, bys tam měla díru. Tak, nohy nahoru, záda na podloze přilepené a pojedeme pěkně. Střídavě paty dolů. Tak, super. Tak ještě vydrž, můžeš ještě.
Tak, poslední. Super, zastavíme. Tak, přichystáme se na třetí cvik. A to bude tučňák. Pokud už opravdu nemůžeš, tak jeď tu verzi, že máš vždycky 4, pak se lehneš a opět 4, zase se lehneš. A pokud můžeš, tak pěkně pojď celé 40 sekund a pojď. Jedna strana, druhá a opakuj. Tak super, ještě vydrž, pojď. Předposlední cvik. Super, pojď. Super, ještě můžeš. Už se blížíme ke konci. A poslední, a super, zastav, paráda. Tak jdeme na poslední cvik. Přesuneme se na všechny 4. Jdeme zase střídavě, pravá ruka, levá noha natáhneme a opět střídáme. Tak. Je to poslední cvik, pojď, vydrž u toho. Super, hezky. Tak, pojď, posledních pár sekund. Tak, poslední, super, máš za sebou